Tam byl. Teď se schoval někam. Ty vole, to je hustý. Ty dělal prdel. Volám znovu. Jde na to znova? No, zkoušel to. No, takže tady ještě, jak se vám volá? Takže oni to teď ještě zkoušeli nějaký šroubováky, měli na nohách. A jestli byste je chtěl, tak kámo, že tady točí na kameru. Má jsem kameru, takže jsou natočení na kameru. Tady z okýnka z vrchu, nevím kam zalezou, jestli tady kámoši jdou lidi, vydržte chvilinku. Michal, vidíš kam valí? Jdou rigrákem směrem k Morovému sloupu. Jdou k Morovému sloupu, ale před zadní dveře a už nasedají. Takže je to tmavě modrá až černá Octavia, značka JNJ, Jakub Novák Jakub, 0962. Takže máte to a už teď odjíždějí a si berou roha. Takže a vzadu nemají značku, takže jenom tu přední. A vzadu je to bez značky, je to tu. Jo? Tmavě modrá. Říkám, kdyby nám